Ahoj, tady Vlštejn. V dnešním videu vám ukážu pár tipů na to, jak stavět podzemí, jak se dostat pod zem a zároveň jak stavět ve vzduchu a jak postavit něco, co levituje. Začneme stavbou podzemí. Pod zem se dostaneme tak, že si postavíte takhle betonovou kostku, ideálně co nejblíž zemi. Na ní si připravíte schody nebo vedle ní, to už je úplně jedno. A na ty schody postavíte takhle díky soustavě koberců, tadyhle třeba v tomhle případě basu. Basu volím proto, protože je nejnižší a nejlíp se s ní v tomhle případě manipuluje. Teď když máme takhle celý tenhle ten nesmysl připravený, jediný co uděláme je, že ho šoupneme o patro níž, čímž pádem se nám tady ta basa dostane o level pod úroveň. A my si se někde zahrajeme, tak jsme hned dole. Dál v tomhletom způsobu postavení podzemí nás čeká tady vlastně rozestavit nějakým způsobem tu základnu, kterou tady chceme udělat. Trošičku bývá problém s tímhletím prvním kusem podlahy. S trochou šikovnosti se to dá zvládnout. Tak a už jsme pod zemí. Mějte na paměti to, že v tomhle případě stavění cokoliv teď postavíte už nejde zbourat ani podlaha. Ani schody, nic. Další za mě lepší způsob, jak se dostat pod zem, je za využití tadyhle těch catwalků. Princip je úplně stejný, zase máme připravený schody s basou, s nějakýma těma kobercema. Celý si to přiheftneme tadyhle k tomu catwalku. Rozdíl je v tom ten, že ten catwalk jde zbourat, čímž pádem se tady ty schody vysvobodit a můžeme tu stavbu vlastně postavit tak, že tam ty schody nejsou vůbec vidět. Mějte na paměti to, že ten catwalk musíte mít ze všech stran těch schodů. Teď jsme teda pod zemí, vzhledem k tomu jsme se odstranili tu basu, protože basa se mi úplně nelíbí na tohleto procházení texturou, tak si ukážeme, čím se to dá udělat dál. Já používám nejčastěji ten symptomatik, to zase z důvodu z toho, že do těch mých teda basic je asi nejvhodnější. Každopádně jde to třeba i s tímhletím počítačem a nevím, asi je to takhle všechno, nevybavu si něco jiného, co by se používalo. Dáte si to na koberec, prdnete to zase tady někde na ty schody, snad bude mít dobrou výšku. Tak a máme takhle symptomatik, kterým se dostaneme pod texturu. Tak při stavení takhle pod zemí a na zemi budete stát občas před problémem, jak něco dostat z povrchu pod povrch. Dělá se to tak, že vezmete něco, dáte to na koberec, v tomhle případě vezmu tady naši ukázkovou levitující paní, kterou si za chvíličku ukážeme, jak se dělá, a dáte si to ten koberec tak, aby vám kousek toho koberce koukal jakoby pod zem. To ukážeme, jak ono to vypadá.
mám to podzemí. Tak jako další tady mám připraveno levitující budovy. Ty se dělají úplně stejným způsobem, zase přes ten catwalk. Tak teď mám díky tomuhle triku ve vzduchu schody, na který já už můžu zvesela stavit dál to, co potřebuju. Zase jenom potřeba brát v potaz, že cokoliv postavím, už nejde zbourat. Tak a nakonec tady mám připravený levitující předměty. Většinou základem toho je koberec, ale jde to postavit třeba takhle na kámen nebo na cokoliv jiného, na co se vám podaří uchytit nějaký jiný předmět. Princip toho všeho je jednoduchý, tadyhle tu camp krabičku mějte po ruce. V tomto případě budeme zkoušet tady nejdřív takhle rakev s hajzlikem. Celý tohle vezměte za ten koberec, na kterým to všechno, co chcete zvednout, stojí. Položte to na camp krabičku. A tím, jak to budete dokola takhle zvedat a pokládat, tak ono vám to vlastně leze nahoru. Tak a ještě jeden fígl při stavení levitujících předmětů. Dnes ukážeme třeba takhle na věžičkách, ale je vcelku úplně jedno, na čem to použijete. Tak a to by bylo pro dnešek všechno, já vám děkuju za pozornost, doufám, že jsem zase někomu trošku pomohl a poradil a já se budu těšit zase někdy příště. Tak ahoj.